kurátorů nebo za spolu té výstavy melancholicí, kde bych právě promluvil o tom, jak vlastně se vztahuje důstojnost, práce a volný čas a jak se tahle věc vyvíjela, jak se ty vztahy vyvíjely napříč stoletími v posledních dekádách, jak to vlastně v tom našem kontextu vnímáme. V tom našem euroamerickém kontextu se velmi často vlastně lidská důstojnost spojuje s prací. Lidé se identifikují tím, co dělají, myslím, jaké zaměstnání dělají, podle úspěchu v práci hodnotí svůj úspěch v životě. Ale je nutné si uvědomit, že to je vlastně poměrně moderní pojetí, nové pojetí v historii lidstva a vlastně pojetí, které je relativně dost výjimečné. Protože dřív byla důstojnost mnohem víc spojená právě s tím nepracovat. A když se podíváme třeba samozřejmě na ty autory, kteří se tím zabývali už dávno přede mnou, můžu tady citovat třeba Hermana Melvilla, slavného spisovatele, který říkal, oni pořád mluví o tom, že důstojnost je v práci, ale to je blbost. Důstojnost spočívá ve volnu. Samuel Johnson, britský kritik, říkal, že intelektuální rozvoj je postaven na volnu, na zahálce, nikoli na té samotné praxi nebo práci. My se s tím vlastně setkáváme v antice, kde samozřejmě, když se podíváme na ty staré demokracie, tak vlastně ten, kdo byl zaměstnán, vykonával nejenom námězdní mzdu, ale vlastně byl živ ze své práce, tak se vlastně nemohl zúčastnit těch demokratických procesů, protože se to považovalo, že ten člověk není nezávislý, když to byl třeba, dneska řekli, samozřejmě anachronismus, když to byl živnostník nebo prostě nějaký drobný podnikatel, ne tedy majitel nějakých latifundí, tak vlastně do toho ve většině těch městských států neměl k těm demokratickým strukturám přístup, protože si to bralo jako závislost. A vlastně v latině se setkáváme s tím slovem ocium, což je latinský výraz pro volno, které je strávené v nějaké kráse, radosti, právě také ty římské věci byly tak koncipované těm prostorům, právě u těch bazénů, u těch sadů, tak těm se říkal ocium, protože tam se právě trávil ten čas v rozjímání a v přemýšlení nad věcmi budoucími. A tam se také setkávali ti patriarchové, že nebyly až na výjimky vyloučeny z toho rozhodovacího procesu také, ať už byly majitelkami být mohly, tak, anebo nebyly, tak ty se toho prostě nezúčastnili. A určitě jste mnozí z vás slyšeli, že to, při výuce se to často taková legrační poznámka používá, že slovo škola je vlastně z řeckého schole, což znamená volno. Protože v tom antickém gymnáziu, to gymnázium vlastně bylo zaměřeno na to, aby se tam cvičili především v tom fyzickém rozvoji, v praktických dovednostech a vlastně v tom volnu se setkávali s těmi filozofy a tam taky vzniklo to slovo diskuze, kde s nimi diskutovali a probírali ty věci, než se zase vrátili k nějakému běhu nebo hodu štěpem a diskem. Takže i tam vlastně to volno bylo tou tvořivou, bylo tím tvořivým potenciálem, který tam byl. Před pár lety vzbudila rozum
v některých mediálních kruzích kniha multimilionáře Freda Grecna, který napsal knihu Líná cesta k úspěchu, ve které napsal: nevěřím na práci, nikdy bych nemohl mít nějakou práci a popravdě nikdy jsem o žádnou nestal. Prodat svou svobodu za něco tak triviálního, jako jsou peníze, pro mě znamenalo vždy absolutní agonii. Podle mě je tvrdá práce největší překážkou úspěchu. I když jsme se měli, možná si k tomu ještě vrátíme, co o tom diskuze, jsme taky právě mluvili často o tom, jak ta námezní práce, a to i ta námezní práce třeba v těch, řekněme, intelektuálních profesí v současné době brání k tomu, aby se vlastně ten, řekněme to, technický výzkum a vývoj posouvá někam dál a vlastně je to celé svázáno nějakými mechanistickými postupy a dalšími svazujícími procesy, které nás žijou, jakoby další práce, kvůli které nemáme čas něco pořádného dělat. Ale vlastně tenhle proces, jak jsem říkal, je poměrně nový. A já bych ho zasadil, samozřejmě s dalšími mysliteli, je to jako moje, jenom čistě moje idea, do roku 1618, kdy došlo k takovému zlomu, to jsou té skole, se velmi často používají ta data, která se nemají žádný velký smysl, ale když už to dělá, tak to použiju taky. Takže v roku 1618 došlo k takové události, o které prostě většina lidí nemá dneska ani tuchy, a to byl Dordrechtský synod. V Dordrechtu se sešli představitelé těch, řekněme, reformovaných církví z Evropy, aby řešili otázku predestinace. Predestinace znamená rozpoznání toho, kdo je v božích očích spasen. A oni to jako, protože si nelíbil takový to starý katolický, když mu vystupoval i Janus, že jako ta církev nějakými svými postupy bude určovat, kdo je nebo není spasen, a po případě, když jako něco provede, tak se zaplatí nějaký ústek nebo něco provede a bude to. Tak to jako ne, tak vymysleli systém, že teda jako vlastně už je to hotovo a ten člověk už je nebo není zapsán v té knize spasení. Ovšem, jako problém logicky vyvstal, jak to zjistíme, kdo v té knize je zapsán, kdo není. A ta odpověď spočívala, poznáme to podle toho, jak je kdo úspěšný ve svém životě. Víte, co znamená úspěch? A tak se řeklo, že tím úspěchem je vlastně ten úspěch v jejich činnosti, potažmo v práci. A tím se to celé jako naboural ten dosavadní přístup, který už je jako na většině planety, je, že vlastně jako úspěšný ten, kdo nemusí pracovat, právě jako může trávit ten čas té radosti zahálce, třeba tvořivé zahálce, tak si nějaké hobby, cestovat, přemýšlet, psát básně. A řekl se, že to spočívá v tom, že budete jako stavět větší továrny, víc pracovat. Dneska to vás končí u toho, že budete psát víc knížek, víc článků, nějakých časopisech, které někdo rozhodl, že jsou to ty pravé, odevzdávat včas nějaké reporty, nebo soustružit co nejvíc ozubených kol a tak dále, tak dále. Samozřejmě tahle ideologie byla hodně zaměřená na lidi, kteří s tím byli nějak svázáni, ale vlastně těch elit se to dlouho netýkalo. Jo, když se podíváme ještě třeba to vzali z nějaké populární literatury, třeba na romány Austenové, tak tam vidíte, že vlastně tam ta elita pro ní opravdu byla těžko přijatelné, aby šli do práce, protože byli chutí a jako i třeba nějak relativně vzdělání, tak jako představili, že budou někam něco dělat, třeba jako do banky bylo hodně problém.
problematická, byla to vlastně ztráta jejich statusu. Nicméně jako pro spoustu těch elit to přetrvává dodnes, ale velmi často už to deklarují, že oni přece pracují, jsou hrozně vytížení, byť teda jako to vytížení, které oni představují, by asi spousta lidí považovala spíše za zahálku. A my si můžeme jako vzpomenout na tu určitě jako hodně pracovní a určitě hodně vytěžující schůzku, kde si na jachtě v Itálii, kde se naši vrcholní politici a management sešli a vyřešili to, jak si vydělat ještě větší peníze. Nicméně většina z nás ten pracovní čas tráví asi úplně jinak. Ono, když se podíváme do té historie a na to, jak vlastně vypadalo to pracovní zatížení, tak ta klasická historie nám říká vlastně, že jakoby ta práce ubývá a že díky té technologii my můžeme pracovat méně, než jsme pracovali dříve. Což taky, když si vzpomeneme na starou utopistickou literaturu, tak to tak bylo. Jako ta představa byla, že ten technologický pokrok nás zbaví práce a my skutečně budeme mít čas na víc zahálky, víc přemýšlení, víc rodinou, víc přáteli, třeba i cestovat. Ale to se nějak nevyplnilo. Zase, když se podíváme na romány třeba George Sandové z francouzského venkova, tak tam to teda nevypadá, že jako prvním cílem francouzského zemědělce bylo se udřít k smrti a zvyšovat produktivitu práce. Jo, to jako, samozřejmě to romantický, Victor Hugo přehání s tím romantismem. Nicméně jako ty studie, jo, ta škola análů, ukazuje, že skutečně to pracovní vytížení je na tom síla. A samozřejmě taky nový etos, který téhle pracovní síle dá nějakou duchovní představu k tomu, proč se to vlastně děje, ale zároveň jako vytvoří ten politický diskurs k tomu, abychom tvořili ten nový kapitalistický systém postavený tedy na tom, že budeme produkovat víc a víc potřebovat. To vlastně ještě mnozí z nás si pamatujeme dneska jako díky ekologii se to trochu změnilo, ale vlastně to byla ta vize toho, to je správné společnosti, byly ty kouřící komuníny, otáčející se kola, dělníci s inženýry, dělní kladivovnice, inženýr roli plánu dostaženou, všichni koukali do budoucna, ženy nosily snopy, všechno to běželo a zatím rozumějící se města plná jeřábů, bagů, budozerů a všechno se buduje a všechno běží dál. Jenže je otázka, kam vlastně potom v tomhle budování zmizel ten rozměr toho lidského života. Je skutečně naším cílem budovat, vytvářet, bojovat s tou přírodou. Jo, to taky bylo jedním, jako ono to bylo i v té řeči, že jako tady v té vltavské kaskádě se mluvilo, jako, že posečeme Vltavu. Jako, my tý Vltavy ukážeme, co prostě dovedeme, když se poteče tak, kde chce. My ji naspeme do těch koryt a spoutáme ji těmi přehradami, ona potom bude fungovat líp než předtím. Akorát je otázka, jak to funguje, že ta
ta situace těch posledních let nám ukazuje, že ani ty přehrady jsou dost velké. A díky tomu, že vlastně ty původně tady dlouho nebyly, tak jsme i zapomněli na to, že něco takového existuje a že vlastně naši předkové s tím dokázali žít. Já jsem u těch původních, po těch prvních, jsme vlastně ještě s kolegy z jiných zemí řešili vlastně, jak předcházet a jak vlastně manažovat celou tu situaci po podobných katastrofách, k tomu, aby vlastně ta ekonomika, která tím samozřejmě byla poškozená, nebyla ještě víc poškozená tím, co přijde potom, jo, což se velmi často stává, protože vlastně podřízneme tu ekonomiku, která už tak je jako v katastrofickém stavu po té povodni. Třeba tím, že tam jako poskytujeme velké investice, které provádí jiné firmy než ty místní, takže vlastně ti místní, kteří jsou už tak v průšvihu, ještě přijdou o ten kšeft, který měli, protože prostě ty zakázky dostane někdo jiný. A vlastně, když jsme o tom mluvili, tak jedním z faktů, který se ukázal, bylo, že vlastně ta města mnoha, která byla poškozena povodněmi, vlastně kdysi dávno byla stavěna tak, aby těm povodním dokázala čelit. A ne čelit tím, že prostě postaví další větší zdi, které, jak vidíme, prostě nefungují a tak. Ale že prostě to přijmou tak, jak to je, ty ulice těch měst byly postaveny tak, aby ta voda tam tudy mohla prostě protékat, ty domy byly postaveny tak, aby dokázaly třeba tomu týdennímu průtoku té vody čelit. A vlastně tam, kde došlo k nějakému poškození v tom městě, tak to byly ty přístavby a zástavba, která se tomuhle tomu hrdě postavila a holt jako ta příroda se s tím nakonec dokázala poradit. Takže je otázka, jestli ta naše hrdost, jestli to naše budování a ta idea, že prostě všechno naší prací a naše nasazení můžeme zmáknout, jestli vlastně není proti našemu vlastnímu zájmu. A takovým knihou, která, nebo esej, když můžeme říct, která se tímhle tématem vlastně prvně hodně provokativně zabývala, byla Chvála zahálky od nositele Nobelovy ceny za literaturu, ale jinak taky významného matematika a filozofa Bertranda Russella, který vlastně v té knize ukazuje, jak to celé snažení a ten etos práce vlastně míří proti těm prostým občanům. A že vlastně je to celé postaveno na tom, aby se obohacovala hrstka několika lidí na úkor zbytku společnosti. Je třeba si uvědomit, když se podíváme na druhý termodynamický zákon, tak je jasné, že prostě zvyšování produkce nemůže vést do nekonečna. Prostě ta planeta má nějaké limity, prostě nějaký i vesmír má nějaké limity, ty děje, které provádíme, ať už budeme recyklovat jakýmkoliv způsobem, tak všechny ty děje jsou prostě energeticky nevratné. Tam prostě dochází k nějakým ztrátám, takže jako nám tady ubývají zdroje a my vlastně na to kašleme. Takže jako produkce není řešení, zvyšování produkce, jak to vidí třeba i naše vláda, ale to vidí vlády vlastně všude na světě, není řešení toho problému. Ono, tady jestli tam takový exkurs, je to problém, se kterým se asi potýkáme všichni, vlastně zajímavé, jak jako můj děda měl jedno auto 50 let. Moje máma měla taky jako jedno auto, ale dobře, to už trochu jiná doba, jako řekněme, ta generace mých rodičů měla jedno, dvě auta za život. A dneska prostě normální mít jako dvě auta za dekádu. Jako jak je to možné ve chvíli, kdy máme mnohem lepší technologie, mnohem lepší materiály a přesto spotřebováváme víc a nejsme schopni vyrobit věc, která by nám vydržela dlouhodobě. Ten
exkluz směřuje k té takzvané plánované spotřebě nebo plánovanému zastarávání, které si můžeme bez jakýchkoliv konspiračních, bez jakéhokoliv konspiračního pozadí ukázat na žádce, nebo žádce, který je tou žádce spojen právě ten konspirační příběh v roku 1924, kdy se měly koncerny vyrábějící žárovky sejít, protože měli problém s tím, že životnost žárovek narůstala enormním způsobem. A skutečně, když se podíváme, ty první žárovky Tomáše Alvy Edisona a Nikoli Tesly, ty konkurenční, měly nějakých 1500 hodin životnost. V tom roce 1924 třeba žárovka Tomusra měla životnost 2500 hodin. A víte, kolik mají dnešní žárovky? Nebo žárovky jsou moc nevyrábí, ale stejně. Jako... Já nevím, dokonce až 30 tisíc hodin, protože jsou všude tady máme žárovka, ale... O září. ...to tady je vrátky, v základní tohle, co se říká. Ale ty vrátky mají tohle, ale to samozřejmě 10-30 tisíc hodin. A zpracovává až 80% hodin, ale zdílo od 5% ta původní žárovka, který jsem mohl vrátky. No, ale... Žárovka, když se vrátky, tak prosím, že jsem tady jistý, že jste pohledal. No určitě, jak je dobrý, když... Protože je nás tady pár, tak bude dobrý, když to bude mít takhle v té diskuzi. Takže konec konců diody jsou úplně jako perfektní příklad, který tady můžeme použít. Nicméně jako klasické žárovky mají v dnešní době nějakých 1200 hodin životnost. Jo, právě proto třeba, když to srovnáme se zářivkami, které nejsou úplně nejšťastnějším řešením, a s LED diodami, což je prostě, já nevím, 40-50 let známý, ještě díl, ale jako využívané svítidlo, tak je samozřejmě nesrovnatelné i ty energetická, i ta energetická čísla, která jsme tu slyšeli, jsou velká. Ale jako podívejme se na to, kde jsme v současné době s LED diodami a kolik stojí svítidla s LED diodami a kolik je výrobní cena jedné LED diody. Jo, ty náklady na to pořídit si LED diodové světlo jsou opravdu velké a jsou naprosto neúměrné výrobním nákladům, které jsou spojeny s výrobou diod i s výrobou těch svítidel. Když si sami koupíte pytel diod, tak se mi zaplatíte možná tisícovku, no to je teda dioda jako na velkém trhu, ve velkém obchodě se pohybuje někde pětníku, desetníku. Abych to ještě doplnil včas. Vlastně nebavíme se čistě o diodách, ale žárovka, který svítí na váze LEDio, který teda... Svítěte, no, nejsou to svítěte. A jsou to svítěte. Svítěte byly uvolněny díky vzniku právě modré spektrovizory, kde se měl červený a zelený, nebo to vše se využívalo v různých jiných směrech. Ale tam je ten výpočet, že až už za rok a asi dva měsíce se nám na ty investice na základě toho, co ušetříte za elektřinu, protože tam ten odběr je asi tak 20%. Záleží samozřejmě na tom konkrétní výrobku. Takže vám to je sporný. Samozřejmě nejsou zajímavé, když se to udělá s celým trhem s energiem, protože najednou vlastně to reformuje celý trh, který byl zvyklý na určitý způsob odběru a tam vznikne něco jiného a nevíme, co je. Takže samozřejmě bylo ještě, že se jenom platilo v plném měřítku. A tady právě se vracíme vlastně k tomu příkladu, o kterém mluvil ten Bertrand Russell. Jak budeme řešit tenhle problém? Protože zatím vždycky, a ne úplně vždycky, ale velmi často, ty inovace právě vedly k tomu, že vlastně měly dost negativní dopad na spoustu lidí. Jo, můžeme se vzpomenout na ty parní stroje a tkácovské stavy, nebo klasický příklad, ale já jsem nejedná byl v Jablonci a tam vlastně jako zavedení technologie dokázalo podobným jemům. Můžeme si vzpomenout na novou metodu louhování zlata, která prostě málem přivedla ke krachu Spojené státy a Británie, protože cena zlata na trhu radikálně klesla. A teď vlastně tady je obava, že právě výroba energie, která samozřejmě spojená
s obrovskými zaměstnaností, příjmy ze spotřebních i nepřímých daní, ale samozřejmě z těch daní těch zaměstnanců, tak jako, jaký to bude mít dopad. My si samozřejmě můžeme říct, že to bude perfektní dopad, protože ty už se dostáváme k tomu i peněz. Ale jako pokud to využijeme tak, jak navrhoval ten Bertrand Russell, že vlastně uvolníme ty kapacity k tomu, aby došlo k nějakému tvořivému zhodnocení a ne k tomu, aby došlo k dalšímu navyšování zisku určité části lidí, tak pak to je naopak velmi pozitivní, že tady máme takovouhle technologii. Ale bohužel, jako v tuhle chvíli, si nemůžeme být jistí tím, že tahle nová technologie, která je jednoznačně pozitivní sama o sobě, nebude znamenat úpadek pro někoho jiného. Jo. Což je prostě problém celého toho řízení, jak řídíme naší společnost. Takže vlastně my si musíme, nebo měli bychom si uvědomit, že ta lidská důstojnost a ten smysl života není v tom, že budeme zvyšovat naší produkce, budeme zvyšovat naší produktivitu a budeme trávit méně času v práci, ale naopak, že budeme hledat systémy řízení, spolupráce, života, který naopak umožní to, abychom ty poznatky, které lidé získávají, vedli k tomu, že nám budou uvolňovat ruce k tomu, abychom mohli někde v lese přemýšlet o tom, jak udělat svět ještě lepším, jak se jim hrát s našima dětma, jak je lepším způsobem vzdělávat, jak do nich nicpat informace, které nemají cenu, ale zvyšovat jejich poznávací potenciál, psát básně, chodit do holiči, prostě povídat si. Jo, to jsou věci, které jako zvýší naši důstojnost. Nikoli to, že budeme úspěšnější v tom, jak budeme konkurenceschopnější s ním či o ním, což pořád slyšíme. Jo. Teď jsem se s nějakým kamarádem bavil o Gaia teorii, což je taková jako vlastně z té kybernetiky vzniklá teorie, že vlastně Země je postavená, vůbec celý ekosystém je postaven na spolupráci mezi těmi jednotlivými aktéry na planetě. A vlastně, když se podíváme na ten, jako ten vykládají ten darwinistický pohled na ten druhový výběr, tím, že vlastně ty nejcennější stvoření na planetě jsou ta, která nejvíc spolupracují. Jo, nikoli tedy ti, kteří jsou nejsilnější, nejdravější a tak, ti, kteří nejvíc spolupracují. A já se tak, oni říkají, že jako na to neexistuje důkaz, ale asi jako v tom složitém systému můžeme těžko hledat nějaký jako revolucionistický důkaz, je to teorie, stejně jako ta darwinistická teorie, nebo tak klasicky darwinistická teorie, teorie. Nicméně, když se podíváme na nejstarší stvoření, která přežívají na téhle planetě, tak jako typli byste si, co to tak je, třeba co je nejstarší stvoření? Bude nějaký mezi kultury? Ne, ne, to jsou savci, prosím, želvy jako padají řazy, želušky, ale vůbec jako ty želvovitní patří mezi ty nejstarší, ale úplně nejstarší, tak co známe, jsou na to máme blbý název, houbovití se jim říká, což jsou mořské houby. Jo, mořská houba je asi tři. No vlastně, jako úplně nejstarší jsou synice, synice znáte, jo? To zdají, zaplevelují ty naše vody. A ono to vypadá, jo? Jako ty synice se rozmnožujou, jako fouta, ono to vypadá, že to hrozný, tak to vápníme, jo? Likvidujeme, ale synice jsou nejstarší známý stvoření na této planetě, a to jako řádově, třeba půl bilionu let. A reálně teda.
A vlastně jsou to ty mikroorganismy, kterým děčíme za to, že tady máme kyslík. Protože oni dokážou, dokážou vytvářet kyslík. A právě jako jedním z těch důvodů, proč se nám ty sinice tak poslední době množí, může být právě to, že jsou potřeba. Protože sinice jsou jeden z organismů, který opravdu dokáže navazovat obrovské množství symbiotických vazeb z mnoha živočichů. A to, že navazuje zrovna s náma, jako se mu ani nedělí, to se musím přiznat. Druhý jsou ty houby, které taky právě navazují obrovské symbiotické vazby, jsou útočištěm pro mnoho dalších živočichů, který chránějí před jinýma, nebo viděl s dětma, hledá se Nemo, tak tam právě je, že v té houbě jednom z toho druhu. Spousta těch výchovných problémů je v tom, že prostě ty děti nechtějí závodit. Jo. Protože samozřejmě jako velmi často, protože se jim nelíbí prohrávat, jo, tak pak jako si každý hledá to, ve kterým je dobré, aby mohl jako ty ostatní porazit a mít z toho radost. Ale jako velmi často jsou to jako kooperativní hry, ve které hrajou mnohem raději. Podívejte se jak na tu výchovu dětí a jako jejich radost z toho, že jako nejdřív se to naučí, jako budou prohrávat. Jo, jejich štěstí z toho, že prostě dostávají špatné známky ve škole a jako to, jak, jako jestli jsou lepší nebo horší. A tohle to porovnávání, a vzpomeňme si to, co všechno si děti, že se nám jako toto skutečně přinášelo uspokojení. Já si myslím, že opravdu jako mnohem příznivější je ta spolupráce. Konec konců, když se podíváme i na jako moderní vzdělávání, zajímavé, že jako na elitní vzdělávání, když se podíváme jako na elitní školy, tak tam týmová spolupráce je mnohem častější než v těch státních školách. Je tam jako z rugby, kde je taková ta střední škola pro tu fakt jako nejvyšší elitu na této planetě. A tam jako, jo, jsou tam takové ty jo, závody ve Svicích, nějaký kriket a takovýhle, ale jako v té škole se prosazuje týmová práce. Jo, ty umíš to, já tohle, dáme to dohromady, něco uděláme. Jo, jako každý umíme část toho, najdeme, co kdo umí a jak to utěží. Takže jako tudy si myslím, že vede cesta spíš. A i když se podíváme na to soupeření třeba kapitálu, tak můžeme se podívat na Českou republiku, Tesco, Carrefour, jako jak skončila jejich soutěž. Prostě nesoutěžili. Chlapci z Eatonu si řekli, ale jako budeme se tady hádat na nějakých pár supermarketů. Ne, my budeme do Indonésie, vy si vemte Českou republiku. Jo. Takže Tesco se přesunul z Indonésie a Carrefour se přesunul z České republiky. Jo. Proč si dělat problémy? Duopoly, Visa, Mastercard. Jako rozdělíme si trhy a jsme v pohodě. Jo. Jako konkurence je pro chudí, bohatý se prostě učí, jak se dohodnout. Protože to mnohem jednodušší než a výnosnější hlavně. Jo. To mnohem výnosnější spolu bojovat a ztrácet v tom nějaký potenciál. Takže jako celý tohle to vlastně mělo směřovat k tomu, že jako my bychom měli změnit ten diskurs z toho, že prostě naše důstojnost spočívá v práci a spočívá v tom, že budeme dál tvořit a hodit se za nějakými dalšími zisky, jako o tom třeba budeme mluvit ještě
tady kolega Lánský, jako to bylo třeba před tou první světovou válkou, nebo před tou druhou světovou válkou, kdy taky jako ty státy prostě soupeřily o to, kdo bude mít víc kolonií, kdo bude mít lepší přístup ke zdrojům, jako místo toho, aby si řekli, že jako bude lepší, když budeme spolupracovat, co umíme, budeme si nějakým způsobem dělit. Proto, aby ti naši lidé měli víc času, aby jsme měli víc času a tak mohli spolupracovat. A jak říkám, jako na většině planety, když se bavíte s někým, tak jeho první otázka není tak jako u nás, co děláte, ale jakou máte rodinu, co dělá máma, jak se má, kolik máš dětí, kde si vyrůstá, jak vypadá vaše město. Jo, ne prostě identifikovat se s tím, jestli jsem napsal víc knížek nebo postavil víc elektráren. Takže pokud si chceme zajistit trochu víc důstojnosti, pokud si chceme zajistit nějaký život, po kterém se ohlídneme, tak si řekneme jo, jako žili jsme fajn, nechali jsme za sebou jako spoustu lidí, kteří nás mají rádi a přispěli jsme k nějakému jejich rozvoji, tak evidentně cílem nebo tím procesem, který k tomu povede, není toužit po nějaké vyšší a plné zaměstnanosti, ale naším cílem prostě musí být více volna a více legrace a radosti pro každého. Nebo se rozpadneme. Já budu stručný a pak bychom dali na to, si myslím raději, než kdyby se rozpadlo. Já jsem zároveň připravil určitý ty příspěvků, který budu trochu variovat, budu prostě reagovat na tebe, Tomáši. S tím jedna věc, tu jsem rovnou, s tím darwinismem. To je strašně nešťastné, jakým způsobem se předalo darwinismus do těch sociálně antropologických až rasových teorií. Darwin velmi dobře cítil ve své knize o původu přírodním výběrem něco, co dneska ukazuje molekulární biologie. A samozřejmě do toho začátku jsme určitě, protože tam skutečně mluví o určitém boji o přežití. Ale vlastně dneska víme, díky biologii a molekulární biologii, že on to probíhá trošku jinak. A ten molekulární úrovni to probíhá tak, že dochází k náhodným mutacím, protože většina těch mutací se nějak neprojevuje. Ale v určitý moment se může nějakým zásadním způsobem potomka projevit změna. Třeba klasický příklad, který čerpám z teď velmi populárního dokumentárního seriálu Kosmos. Například u tmavých medvědů se mohlo stát v určitý moment, že gen, který zajišťuje barvu té srsti, najednou přestal vytvářet barvivo, a protože bílí polární medvědi nemají barvivo v tom, to jsou vlastně průhledná tabla. No a co se stane? Pokud se takto mutace odehraje někde ve Spojených státech amerických dnešních, třeba někde v jednom pásu, no tak takový je medvídě, bude mít relativně malou naději na to, že ty geny přenese dál, protože prostě to obezbarvení bude výhodné filozofka pro přežití totálního prostředí. Pokud se taková mutace, a to se pravděpodobně odehrálo u společného předka současných jiných medvědů a polárních, stane někde na severu, v oblasti trvalého bílé sněhové pokrývky nebo ledu, to je jedno, tak nám naopak to medvídě bude větší pravděpodobnost, že uloví to ve mně a tak dále. Tak to pravděpodobně dochází k evoluci. Ve skutečnosti zaprvé to není žádný plán, žádný telos, žádný smysl, to náhodné změny. A za druhé to, že ten daná výhoda se ukáže jako konkurenční a sněhna, je vlastně dána prostředí, ve kterém ten organismus přežívá. To znamená, tahat z tohoto nějakou etiku boje, války, soupeření, nebo jako život přežití je velmi chybná interpretace. Takže to jenom mě napadlo, když se o tom hovořil. Já bych chtěl mluvit trošku o něčem jiném, v některých bodech se budeme myslím, pěkně překrývat. Důstojnost lidstva. Když si vezmeme ten pojem důstojnosti, tak první, co mě napadne, je slovo autonomie. Autonomie v tom řeckém
významu toho slova, etymologickému významu, znamená auto sám, já jedinec, nomos znamená zákon. Autonomní je ta bytost, která je schopná účinně ve svém životě si klást zákony, tedy jinými slovy, klást sobě hranice, určovat, co budu nebo nebudu dělat, jak budu jednat, jak budu trávit svůj čas, jak s tím budu žít a tak podobně. To je hodnota, tedy autonomie, znamená je vlastně tím, co se skrývá té důstojnosti. Důstojnost znamená, že jsme autonomní bytosti. Od kdy máme tu tezi, že lidé jsou si v tomto smyslu rozumí, ale všichni považují, že by měli jak si čerpat stejnou autonomii přítoku v dějinách. Od kdy ta teze je přítomná. No, nejpozději to identifikujeme v osvícenství. Vůbec celá moderní společnost je vlastně dědicem osvícenství a já chci dneska hovořit o určitém napětí, které v tom osvícenství můžeme nalézt. Protože na jednu stranu zde máme tuto hodnotu autonomie, která se pěkně rozpracovala ve třeba francouzské revoluci, ale si myslím, v revoluci americké, v té hodnotové triádě rovnost nebo svoboda, rovnost bratrství. A mimochodem jeden z důvodů naší civilizace je dle mého ten, že zapomínáme na to bratrství, které je lepší, abychom nebyli příliš šovinističtí, lepší použít slovo solidarita nebo komunita, pospolitost. A spíš jak si trváme na té svobodě, částečné rovnosti. Tak ale kdy je ten moment v dějinách, kdy se to objevuje jako jasný program konkrétního sociálního hnutí? No, nejpozději v roce 1789 při tom, kdy francouzský král byl nucen z ekonomických důvodů svolat generální stavy, z toho důvodu, aby mohl zvýšit daně na svou spotřebu. To ale měl dělat. Když jsme svolali generální stavy po 300 letech, tak se do Paříže, respektive do Versailles, sjeli zástupci ze všech departementů a měli jednat o zvýšení daní. Mimochodem je velmi zajímavé podívat se, jakým způsobem bylo to jednání v pouzovkách politické během těch generálních stavů. Dá se je tak, že první proslov měl král, byl vyhrát a stručný, on sám neměl, nebyl příliš šťastný, že musí královat, znáte, byl vědomý hodinářem, to byla jeho tato chvíle, jeho práce. A poté následoval asi 3 nebo 5 hodinový projev velmi dlouhý jeho ministra financí, který upozorňoval několika opakovaně v tom projevu, že tady nejsou od toho ti zastánci, to zástupci všech těch stavů v té společnosti, no, jak šlechty duchovenstva, tak takzvaného třetího stavu, od toho, aby řešili nějak složitě stížnosti, ale že jsou tam to, aby se odhlasovaly ty praktické otázky týkající se nejako. Všimněte si, jak to, jinými slovy, aby se zabývali odbornými věcmi, které vlastně nejsou věcí politiky. Všimněte si, jak to připomíná dnešní diskuze v našem politickém prostředí. Je potřeba vlastně pouze něco manažovat odborně, zde není místo pro etiku nebo politiku v tom etickém slova smyslu. A to, s čím přichází to, co později se staví sociální hnutí, kterému se vytačně zpátky tomu buržoazní, je právě nový, zcela nový radikální soubor požadavků, který překračuje daný řád věci, který požaduje to, co generace předchůdci, osvícenci dobu ví pouze sepisovat, to znamená požaduje důstojnost pro všechny bez rozdílu. To máme rok 1785. To jsou dvě emblematická data, která vám něco možná o našem osvícenství, o našich hodnotách říkají. Na jednu stranu tedy jsme schopni formulovat velmi náročné, eticky náročné principy rovnosti, a na druhou stranu tolerujeme jako relativně dlouhou dobu otroctví. Samotné otroctví jako fenomén přežívá samozřejmě tento zákaz ještě několik desítek dekád. Proč? Protože takové otroctví v těch kolumních, to je to trčování černých lidí, nebo nebo rybuče, je prostě ekonomicky výhodný fenomén. A dokonce je to jediná cesta, kterou mohl raný kapitalismus, který přivezli Španělé, Portugalci, Angličané, Francouzi, něco další do nového světa, prostě rozvinout takzvanou civilizaci v novém prostředí. Protože otroctví bylo tím nástrojem, kterým bylo možné donutit lidi k práci a vygenerovat to, čemu my dneska řekáme. Takže zajímavé, že
Existuje v naší evropské a vlastně severoamerické identitě prostor pro soužití takto dvou silných protikladů. Na jednu stranu vyhlašování autonomie, těch hodnot, o kterých jsem hovořil, a na druhou stranu je tam tedy silný přítomnost, zcela jasné porušování té autonomie v podobě toho, že dokonce člověk není vlastníkem sebe sama. Na dlouhou diskusi by samozřejmě otázka, do jaké míry všechny vztahy práce vlastně neodráží nějaké neodrosti. Už jenom to, že jsem nucen prodávat svůj pracovní, sílu na trhu, je přece nejenom prostorem pro příležitostí takzvaně, ale také je to prostorem do nucení. Je to jediné, co má sám sebe a musím jít na ten trh a musím soutěžit o to, abych mohl pracovat třeba jako uklízeč ve firmě. To máš o konkurenci pro chudé, to je přesné. Konkurence je pro chudé v našem světě ve skutečnosti, ale je velmi účinně spolupracují. No ale... Dobře. Elity v tom slova smyslu politické. Ale pak tu máme další data, která ukazují, že to stále nemusí být tak špatné, to možná vypadá, protože to je příliš pesimističtí. Rok 1948, to znamená vůbec roky po druhé světové války, práce, které přináší obrovský nástup optimismu, a to nejenom v těch zemích, kde se odehrává ta světová válka, ale i samozřejmě ve vlnách dekolonizace, ta politické dekolonizace. Ať už je to Indie, ať už je to postupně Afrika, ať už je to dokončení některých procesů v Jižní Americe. A také samozřejmě přijetí Všeobecné deklarace lidských práv na půdě OSN právě v roce 1948, která ještě hlouběji propracovává, hlavně celosvětově vlastně zakládá ty hodnoty, které tam původně mají svou vlastnictví jako hodnoty, které by se měly přihlašovat celý svět. A další datum, které bych chtěl zmínit, je rok 1966, kdy vznikají dva pakty mezinárodní, první o občanských a politických právech, druhý o ekonomických, sociálních a kulturních právech, které vlastně dále rozpracovávají tu myšlenku autonomie a konkretizují ji do jaksi detailně rozpracovaný konceptu toho, že nestačí občané, nestačí účastníky polis, ale i také třeba jestli nějaká sociální, ekonomická kulturní práva. A to, co se dle mého jedná dnes, pokud chceme dnes rozvíjet otázku důstojnosti, spočívá v tom nejenom se neustále obracet k tomu a neustále jaksi repetitivně prostě opakovat, že jsme ta společnost, která se přihlašuje k lidským právům, otevická práva se nás týdí, ale skutečně spíš rozpracovávat ty základní myšlenky a zamyslet se nad tím, co to znamená účinně čerpat důstojnost. Zda, a to je druhá část mého příspěvku, zda ve společnosti, ve které práce ubývá, objektivně se stává práce nedostatkovým statkem, zda by společnost se neměla zamyslet nad jiným hlavním etosem, který by měl vytvářet občanství. Protože dnes, bohužel, tím hlavním etosem je právě práce. Čili tedy práce nemá, je nezaměstnaný, nemá často peníze, takže se dostává na sociální dno, je rozumí svůj život ve velmi těžkých podmínkách, zcela jednoduše řečeno má horší oblečení, nemůže trávit dostatečně kvalitně svůj čas, stává se časem našich očí, bohužel, výmory do veřejnosti tím nešťastným pojmem, označeně jako nepřizpůsobivý, že by se nedokázal, on sám se dokázal přizpůsobit podmínkám. A velmi často zapomínáme ale, že ty podmínky se prostě změnily, že ta práce prostě není. Když se podíváme na úplně jednoduchý graf, já tady nemám jako mítnout, ale je dohledatelný prací mnoha ekonomů. Graf ty, kde se vyklade produktivitu práce a reálné mzdy, tak vidíme v 80. let neuvěřitelný nárůst produktivity práce celosvětově. Přibližně dnes oproti roku 1970 jsme na 14. produktivity práce, ale reálné mzdy stagnují. To znamená, že lidé berou za svou práci stále méně nebo stejně, ale roste jejich produktivita. To v sobě znamená několik dalších věcí. Za prvé je té práce logicky potřeba mnohem méně. Ale jak vypadá současný svět práce? Jaké tendence vnímáme? Je to tak, že by se zkracoval pracovní
přijde? Nebo je to tak, že budete, mohu si říct, tak já poprosím na půl vlastně? Ne. Ta tendence je přesně opačná. Naopak se vydáme v éře prekarizované práce. Práce je to paradox. A ten paradox vzniká tím, že působí ty anonymní síly trhu a že je nějak žádným způsobem něco ochotní kočírovat, když to bylo již výraz. Protože ten trh, ta touha po zisku, po růstu, po produktivitě, vede právě k té tendenci, kterou Tomáš popisoval v tom rozhodování, co dál v momentě, kdy vytvoří nějakou inovaci. A často reakcí je propouštění lidí, omezování výroby, přesun výroby do místa, která ještě poskytují levnější práci, a zároveň koncentraci toho na hromadě velkovací v určitých rukou, uvrhování do půdy těch ostatních. Co se tím myslí tou prekarizací, možná se můžeme dostat v diskuzi, ale já myslím, že se to tím čilným způsobem týká každého z vás zde v té konsumnosti. Kumulování úvazku, krátkodobé úvazky, to, že i chronný úvazek velmi často nezajistí člověku důstojné přežití, v tom smyslu, že mu dokáže zaplatit všechno to, co potřebuje doplatit v souvislosti se svým životem. A tak dále. To znamená, zase se nám tady projevuje určitý ostrý, jako v tom našem společenství, v té naší společnosti určitý rozpor. Na jednu stranu dokonalujeme schopnost, svoji vlastní schopnost vyrábět, ale na druhou stranu nejenže lidé dostávají stejně, ale spíš dokonce dostávají méně, protože té práce je logicky méně a oni dostávají tím pádem menší mzdu, protože tím, že je mnoho lidí, kteří jsou schopni pracovat na jedné pozici, tak to takzvaně ten konkurenční tlak k tomu, že ten, kdo na tu nejvyšší cenu tu práci, který dostane. Jak z toho ven, nebo jak to analyzovat? No, nic nového po slunce vlastně neříkám. Oni to analyzovali totiž trošku v jiném poli. Například ta Bruno Zornheimer, jako to své dělatice osvícenství, kde se identifikovali v osvícenství dva náboje. Náboj, tendenci, pozitivní bychom mohli říct, té narůstající autonomii, která se projevuje tou ochotou společnosti podepisovat a deklarovat svoji odhodlání, zajišťovat nějaké základní hodnoty, ale potom také nebezpečnou tendenci jako náboj, který bychom mohli označit negativní. A to je náboj ovládnutí k tomu přistupovat ke světu kolem sebe jako k objektu, který je tam nám na dispozici jako nástroj našeho života pouze. A jeden velmi zajímavý a ten poslední bod, který chci říct. Velmi zajímavý autor současný, který se jmenuje Nelson Maldonado Torres, napsal v roce 2008 publikaci, která se jmenuje Proti válce, a on se vlastně snaží ukázat, že celé to evropská, celá ta evropská etika je etikou války. Že tím základním problémem je etika války, soupeření, boje, která se projevuje samozřejmě v našich společnostech, v našich zeměpisných šířek relativně málo. Když paní kurátorka hovořila patro výše o Předlicích, kde si myslím, že tam ty rozpory jsou dneska už viditelnější. A v městě jako je Brno, Praha, v těch centrech nepociťujeme tu válku nějak výrazně. Ale v momentě, kdy se podíváme na dějiny našich společností, třeba na politiky, tak najednou si všímáme, že to, co při nás šel Evropané do těchto společností, do rozbrat, ničení, destrukce, ovládání druhých jako nástrojů. Není úplně důležité, jaké jsou kody a kody vedly k tomu, proč Černoši byli uruchováni do otroctví, proč Indiáni byli začátku uruchováni do otroctví a tak dále. Nicméně tyto kroky činili lidé, kteří zároveň byli ochotní podepsat nebo souhlasit s těmi osvícenskými myšlenkami. To znamená, v jejich vlastních myslích působily obě ty energie a je velmi důležité se těma oběma energiema zamyslet. Poslední věc, kterou bych na této souvislosti zmínil, jsou ty Předlice. A kromě toho, že se věnuju teoretické práci, tak jsem přibližně minulý rok věnoval ve svém čase i tomu, že jsem se jel do těch vyloučených lokalit podívat a mimo jiné jsem byl v Předlicích. 1. června 2013 na dětský den jsme napořádali s pár aktivisty prostě dětský den pro ty děti,
ruská, a nevím, jestli jde o Řevnicích, ale jde skutečně to čtvrt Ústí Jablovené, která je relativně poničená tím, že dlouhodobě zanedbaná hlediska města, 20 let to není jeden žádný zájem, prostě není vyloučená lokalita, jsou tam vystěhovávaní všichni ti lidé, kteří nejsou schopni získat kvalitní práci a kteří ano, po 20 letech toho, co tu práci nejsou schopni získat, už ani oni třeba nemusí být, oni 20 let, 15 let odmítání, negace, jak se musí na člověk nějak podepsat. A skutečně ty budovy, ty domy vypadají velmi zpustle zničeně. Co tím chci říct? Že když mluvíme a velmi často řešíme otázku třetího světa, řešíme otázku budovy ve třetím světě, tak možná ani zapomínáme, že máme třetí svět vlastně na zemi. Že existují určité ostrovy třetího světa, kde světě první nebo druhé. A jiný z nich jsou ty Řevnice. Protože tam je vidět, kam vede etika, která je založena na představě výkonu a úspěchu ve chvíli, kdy společnost není schopná zajistit lidem tu příležitost pro jejich prodlužení získat úspěch. Proč není schopná? Nebo teda tak, aby vydržel aspoň dokonce záruční doby, ale potom hodně člověk novou lednici, novou tračku. To, co říkal Tomáš, je velmi častý fenomén, zeptěte se svých pravrodičů, moje babička měla pračku 40 let. Já za svůj život už jsem měl dvě nebo tři. To znamená, a to jenom odkládáme problém, ten problém zní změna etiky. Změna etiky z výkonu na společenství, pospolitost, druhé blízkost. Na to, abychom zajistili ve společnosti tu důstojnost a autonomii skutečně všem. A jak to udělat, o tom se zase měl dvě diskuze. Děkuji. Znovu romantizaci toho pracovního světa. Když byl člověk v tísni, teda na jeden svět, festival, který měl minulý rok zrovna téma práce, tak tam mluvila řada profesionálů, architekti a právě velmi usnadně o práci, jako právě o tom, kde oni té důstojnosti a té seberealizace docházejí. Takže jedna otázka je, jak teda, kde brát jistotu, že ona tkví právě v volném čase, na místo práci. A druhá by asi směřovala k tomu, nakolik vlastně tady tu retoriku ta současná ideologie práce impaktovala. Dneska vzpomenu si na slovenské firmy, kde jsem pracoval, ten zněl work hard, have fun, což pro mě jako ekvivalent Arbeit macht frei, ale v různých, ať jsou to sahradní manažerské poučky, jo, pracovní konference, které se běžně pořádají, tak tam opravdu tady to spojení dvou pozic, které bychom vnímali jako kontradiktorní, práce a seberealizace, splývají a podle mě docela úspěšně. Dneska podle mě, když taky bude člověk číst knihu právě některých lidí, kteří uspěli v podnikatelském prostředí, populární jsou ať už vzpomínky Steve Jobse a ostatních lidí, kteří uspěli z nějakých startupů, jak si nemyslím, že je tam takový důraz na tu soutěživost, jak jste to zmiňovali oba. Naopak je tam snaha vlastně ten proces výroby a inovace
prezentovat jako něco vrcholně soutěžného, jako něco, co, co v podstatě povede v té ideální harmonii pro všechny, a kde naopak se tam zúraznují hodnoty jako kolaborace, inspirace od tím, co dělají ostatní. A vůbec třeba v prostředí startupů v Brně třeba je ten důraz na soutěživost velmi malý. No. Tam je naopak je zdůrazňování toho, my budeme všichni společně pracovat a dosahování těch skvělých cílů, které se nás týkají. No, teď jsem úplně teda zřetele z této tu otázku, ale jestli chcete reagovat. Já myslím, že je to jasný. Tak jako já si myslím, že to zoufalství. Jo. Já si myslím, že to zoufalství těch lidí, kteří prostě jakoby chtěli být jako ještě úspěšnější a vlastně nemají žádné jiné naplnění. A říct prostě, já jsem happy, když jdu s kočárkem do cukrárny, jako je úplně out, jo. Jako pro tyhle ty lidi. Jo. Nebo já prostě jsem rád, když mám čipsa, nebo jedu ne na fan kole za 150 tisíc, všimáno, i když jako jsem schopný z těch ušlapat 200 metrů, někdy vidíme dneska, že v těch parcích se tyhle lidi hemžejí. Tak jo, ale se můžu trávit volný čas tím, že mám prostě nějakou vztahu pravici po dědečkovi, pokud někde lovím ryby. Když tohle to někde řeknete, že je to cíl vašeho života, tak se s váma tihle lidi, jako řeknu, a nebudu se s vámi bavit, protože jako chtějí být podobní i třeba tomu Steve Jobsovi. A samozřejmě, že je mnohem víc cool jako spolupracovat, ale proč se teda pro Boha Steve Jobs a Bill Gates jako desítky let soudili? Když je to tak jako, proč tyhle firmy prosazují nový a nový patentový práva, které jsou jasně proti inovaci? Jo. Víme, zakladatel kybernetiky jako podal patent, který Bell koupil a do dneška leží v trezoru. Protože prostě by to zvýšilo efektivitu komunikace tak, že by to nikdo nemá zájem. Ale dneska už je to masé, jsou víc jiné technologie. Ale to je jako problém. To samozřejmě ty firmy být free a cool, jo, byste se do všech těch velkých firm, jo, posilovny a mazenky s koudičkama, jako blbůdem, ale proboci a tohleto v té firmě, to je ta autonomie. A mít jako team building je povinný, to není prostě žádná sranda. A já nechci jít na team buildingy. Jo, my jsme to potřebovali, tak já jsem vedl několik organizací a jako taky, tak jsme si prostě řekli, jako jo, pojedeme někam, klas tam nechce, pojede, kdo nechce, nepojede. A žádný team building, nebudeme tam dělat žádný cvičení, prostě jako pas, pojď pro ní. Domluvili jsme se, že jo, prostě my jsme chodili, jako vždycky, když jsme skončili, tak jsme pár nás šlo někam na pivo, nebo jsme si někam sedli a kecali. Jo, takže jako, ano, jo, to jsou ty dva rozdíly, ale pak když tohleto je jako ten model toho soužití a udělám z toho nějaký mechanistický postup, kterým řeknu jako ano, tohle je free and cool a my prostě jsme pro to super, tak je to něco úplně jiného. Jo, takže tady jako na jedné straně vidíme, a to si myslím, že je smyslem právě týhletý firemní komunikace, především komunikace těch nadnárodních firem, jako ukázat, jak jsou hrozně friendly, nekompetitivní, jo, a spolupracující, ale pak když jdete za to, a to už se ale neumluví ani v těch mainstreamových médiích, které samozřejmě představ jsou součástí tohohle komplexu. Mordokovo média, já nevím, jako všechny, jako dneska Babišo tady a tak dále. Takže oni to samozřejmě představují. A pak jako si vám jenom donesli, že jako, tyhle ty firmy připravují nějakou dohodu o patentech a všechny vlastnictví, které vám omezí jako jakýkoliv tvořivý prostor. Že nebudete moc ani jako skoro citovat jako ty knížky, protože prostě se to nekoupili. Jo. Takže to bude jako dál brzdit ty inovace. Jo, takže samozřejmě na jedné straně ty lidi cítí, že to vůbec hledá nemůže fungovat, to je pozitivní a to, že se o tom mluví, jako ještě když jsem o této problematice mluvil třeba před těma 15-16 lety, tak opravdu na mě koukali jak na blázna, který podkopává pilíře tyhle společnosti a chce se vrátit někam na stromy. Jo, jako v žádném případě. Já si myslím, že prostě
technologií, které máme, pokud je budeme využívat, tak je to super. Já nechci, aby technologie byly využívané jako třeba stroj na, na čištění bavlny, který prodloužil otroctví ve Spojených státech o dalších 30 let. Proto prostě předpokládali, že zruší otroctví někde na počátku 19. století. A inovace v čištění bavlny prostě zvýšila produktivitu na útolí, že neměli do zaměstnanců, který by tam potom zaměstnali. Takže naopak ještě utužilo otroctví, kdyby to potřebovali. Takže jako ty inovace můžeme využívat tak, či ono. Bohužel to záleží na tom, kdo, kdo nastaví ty pravidla. A ty pravidla za to nastavují tohle ty bohatí. Takže ten diskurs se samozřejmě otevírá, je to jiné, než to bylo toho Bertranda Russella, nicméně ta expanze toho euroamerického etosu práce pořád ještě není ztracená, když posloucháte retoriku vlády, ať už je levicová nebo pravicová, tak furt směřuje to, že řešení na tuto problematiku je zvyšování zaměstnanosti, nikoli třeba omezování, omezování práce. A pokud se nepletu, tak, tak to už je skoro 100 let, co se zavedla 8 hodinová pracovní doba. Takže tady se berte a nic se nestalo. No, nikomu se nic nestalo. Jo, ta ekonomika se nezhroutila. Skvělá tendence, že ona opravdu nebudila pracovní různýma bočníma věcma, jako například právě tu prekarizaci, tím, že prostě mi se zjevá jako minimální mzdu a nějaké základné podmínky práce, ale stačí udělat si jiný podnikatele. OSVČ a ejhle, žádná pravidla pro ně neplatí, oni můžou pracovat jenom 29 hodin ze dne. Tak, tak se ten systém v současné chvíli chová. A komu jste řekl s těma firmama, no, to je známý fenomén, už od 60. let je vidět, že ten hospodářský systém, největší hráči, v tom kulturním slova smyslu komunikují i s alternativama. Takže ano, spousta let se z roku 68 se za 20 let objevila do firma. Se tak dneska se velmi rychle hesla se, myslím, že otázka času, kdy se hesla Occupy, objeví nějakým způsobem ve firmě. A jestli jste viděli film Kapitál od Kosta Sivadrace, někdo, tak tam je velmi pěkně vidět, jak tam ta hlavní postava negativní, ten člověk, co se stává ten šéfem té firmy, jakým způsobem utuší své panství. Demokraticky. On udělá obrovskou videokonferenci před globální banka na přízemí světa a udělá to, že všichni ze středního, v podstatě ze středního managementu si můžou stěžovat na šéfy, když to zjednoduší. A on říká, jsme úplně otevřeni, komunikujeme úplně otevřeně. No a vede to k obrovské revoluci ve vnitř těch organizací. V tom smyslu, že samozřejmě to spustí obrovskou tendenci k mocenským bojům na pracovišti. To může lidé se spolu začnou velmi silně konkurenčně bojovat o to, aby se stali těmi šéfy, protože velmi správně cítí možnost. A mimochodem, u koho se inspiruje ta postava? Inspiruje se kulturní revoluce Mao Tse-tung, který dělal velmi podobnou věc v Číně. Jo, to znamená, ano, ten systém má zajímavou vlastnost, že je schopen se učit od svých takzvaných alternativ. Z toho, co se neustále vyvíjí, ukazuje se, jak nějaká alternativa, ten systém se umí velmi rychle naučit, využít pro svoje vlastní, jak si udržení a nám to úplně. Jo, to, že ten systém je schopen se sám odnaučit, naučit něco díky tomu odporu, který se mě neustále měl. To je ale jedna věc, je kulturně politická rovina, která pravděpodobně tohle tendenci skutečně má. Druhá věc je, to se ještě tom náš, ta planeta, vidět, obrovská, je prostě uzavřený systém. Dobře, přichází sem sluneční záření, ale vlastně všechna energie, kterou tu máme, je ve slunce, ale byla akumulována velmi dlouhou dobu právě těma rostlinama. Tahle planeta z geologického hlediska je vlastně planetou rostlin, protože po klíčovou dobu existence té planety zde byly jenom rostliny. My, jako myslím, živočichové, na to, že člověk, jsme zde velmi krátkou dobu. A ty rostliny, nevím, že vytvořili ten kyslík, ty slunce jsou v tom výkonné, ale všechno, všechno to, kde budu já fotosyntéze, je vlastně díky tomu, my tady jsme. Ale zároveň, zabudil jsem pointu, ale zároveň je to uzavřený systém právě v tom smyslu, jasně, že ta podlouhodobá akumulovaná energie je lidstvem spotřebována neuvěřitelně rychle, jako neuvěřitelně rychle. A ten druhý, z
zákon termodynamiky říká, že tyto změny, kdy se ta energie využije, jsou nevratné. Nejenže odchází do teplo, ale ta práce už to jak se nejde vrátit zpátky, abychom mohli znovu přestavit ten systém nějakým rychlým obdobím a získat to energii zpět. Jinými slovy, kapitalismus, tržní hospodářství narazí na své limity. A to velmi to. Na ekologické, ale i lidské, protože samozřejmě lidi nebudou chtít pracovat neustále za mizerné mzdy. A ještě k těm globálním firmám, krásným příkladem je všechny ty výrobky od Apple, Steve Jobs. To je jedna stránka, je to nějaký management, nějaký výjimečci, kteří se mají asi velmi dobře v těch firmách, ale pak jsou zde firmy jako Foxconn, který zajišťuje výrobu manufakturního typu vlastně těch prvních částí. Mimochodem, nebo mě ale nevím, jestli ještě je, ale měl montovnou i v Pardubicích, v Pardubic. A tam teda se nezná, že by lidé pracovali v podmínkách na to velké kreativity. A ano, je tam spolupráce, ale spolupráce spíš na typu, kterou můžeme vidět na plantáži, to ty podmínky práce jsou nám velmi těžké. Když se nám vrací podmínky práce, bylo tam z toho století. Takže myslím si, že ten etos práce má mnoho problémů, které musí vyřešit. A jenom my jsme vlastně do teďka neřekli, jak to vyřešit. Když tady řekneme dobře, zbavíme se etosu práce, v tom smyslu výkonu, mimochodem, kolik Steve Jobsů může na planetě žít? Jo, jako kolik lidí může vytvořit tak specifické výrobky, jako jsou iPhony a podobně? No, asi ne víc než 2-3. To znamená, to není příležitost pro 6 miliard lidí. Je úplně milná představa, že tohle je model, který je využitelný. Je přece, to není už ani výkon, to je naprosto výjimečná situace, kdy někdo přijde, využije nějakou díru na trhu nebo nějakou příležitost. A to není nápad, jaksi to není možnost nebo příležitost pro všechny, ani zdaleka. Tak úplně se nepravím představit, kdyby každý z nás vytvořil vlastní operační systém, typ přístroje, energetické jako elektronické. No a jaké jsou ty alternativy? No, zkrátit pracovní týden, ale samozřejmě ne s těma mizernými mzdama, že už to by lidi přežili. To znamená zkrátit pracovní týden, zvýšit minimální mzdu, která musí být přepočítaná na hodinu, nikoli na ten úvazek. Zavést něco jako univerzální základní příjem, třeba, nebo minimální příjem, a tak podobně. Toto jsou ty alternativy, o kterých by měla společnost přemýšlet. Hlavně proto, že práce prostě není schopná vytvořit. No, je taková trhne teďko. Jo, samozřejmě práce je spoustu domácností a tak dále, která je úplně ignorována, že? A my můžeme pro reprodukci společnosti je možný zvýšit. No, to jeden. Můžeme říct, že třeba práce může být pro ty lidi smysluplná. Prosím. Zvážili jste, že ta práce může být pro ty lidi smysluplná, že to tady nezaznělo a zajímalo mě, jak to práce vlastně definujete, protože pokud to rozdělujete na volný čas a na práci jako takovou, tak já myslím, že asi byste měla se reagovat na tohle. Já jsem se chtěl zeptat na to, ale já mám pár těch komentářů, protože já myslím, že tady vlastně prezentujete jednu část toho, co tady žijeme. Ale ty samozřejmě, že je to pravda a souhlasím, abych tomu přidal prostě postřeje. A zajímavé je, že citujete hodně třeba věci, které jsou starší jako 30 let a já bych tady opravdu pár věcí, vlastně tady kolega tomu směřoval, je to otázka. A tak já jako polemicky tady trošku tak já nevím, jestli chcete spíš reagovat. Ne, dobře, tak jo. Já bych si to spomínu, protože ono to je taky podělal, že já bych to tak já bych začal s tím, že tady jako z pohledu ekonomické teorie je zajímavý pohled na otroctví, bych jenom navázal, že ono vlastně možná zaniklo proto, že bylo vlastně strašně neefektivní. A že nakonec je to, jak říkám, pohled z ekonomického pohledu nebo z nějakého ekonomické teorie. A vlastně ta alternativa byla přesvědčit lidi, že by pracovat měl chtít. A to bylo daleko efektivnější, protože ten otrok vlastně neměl tu vůli nebo tu chuť pracovat, ale je vlastně výkonný. No, tak potom, když vlastně přesvědčíme společnost, že práci v tom pracovním procesu je hodnota a seberealizace, tak potom pochopitelně to nebo výkonnější. Co se pak stane všem, když potom je tady práce, která nabrává smysl, že jo? To už je taková individuální rovina. Nicméně,
to, co se děje teď, a samozřejmě, když se budeme bavit o tom, jakým způsobem změnit to, co tady je špatně, samozřejmě, jak jste popisovali jako různé praktiky na národní společnosti, na svá vína a tak dále, tak se, to se asi nedá diktovat úplně ze zhora. Ten proces změny vzniká většinou ze zdola, nějaký grassroots movement. A to právě asi dobře ilustruje na některých případech, jako jste zmiňovali. A to je, tady vznikají prostě velice zajímavé trendy, které právě jsou založeny na nějaký work ethic, nějaký etice práce. A to je prostě právě v tom smyslu, jak se říkáte vy, že to je práce pojmutá jako seberealizace. A využívají jiné zdroje než těch tradičních, které tečou ze zhora. A to jsou různý, to jsou startupy. A Kickstarter jako způsob fundraisingu. Jsou to vlastně způsoby, kde lidé začínají přijímat některé odborní procesy, jako je třeba citizen science, vznikají různé hackerspaces, vznikají různé kolaborační projekty, kde se vytváří nové inovace. A tohle to má potom vliv právě na to, jak jste říkali, že to využívá nakonec ten celkový systém, protože má k tomu ty zdroje. Tak nicméně to vytváří zároveň paralelní zajímavé souvislosti s tím, jak vlastně se potom uplatňují ty, který lidi, kteří se k tomu staví ze zdola. To je třeba právě vývoj této technologie, dejme tomu mobilní telefony a iPady, dali vzniknout obrovským trhu pro vývoj aplikací pro tyto hardware. A to bylo před 6 lety, ještě nebylo možné vůbec jako vědět, že něco takového bude. Zajímavé je, že vlastně ty aplikace se potom vytvářejí ne na jednom místě, ale existují doslovně desítky tisíc různých firm, které se tomu věnují. A teďka vlastně se tomu věnují i lidi na individuální úrovni a vzniká něco, co teďka má, to by nikdo netušil, a je to zajímavá souvislost. Vznikl vlastně trh, který má několik stovek miliard hodnoty teď po 6 letech. A třeba nějaká aplikace, která byla vytvořena v NSWACA, která se používá pro vlastně komunikaci zdarma mezi zařízením a stačí teď spojit na internetu, která se prodala za nějakých 16 miliard, což je jako víc než je hodnota prostě na IT nebo těch zavrných značek. A to vlastně jsou věci, které vznikají ze zbola z nějakého procesu science, které jsou financovány často Kickstarterem, takže jsou samozřejmě postupovány a stávají se části toho systému, je druhá věc. Ale ten princip vlastně nějaký změny nemůže vzniknout tak, že si řekneme tak a odečka budeme prostě pracovat mým. Ostatně já se věnuju prostě zahálce na formě umění a prostě jsem to chtěl, protože jsem přelom dělskou školu, kde musel pracovat, ale takhle to fungovalo vždycky, že? Vždycky většina prostě nějakým způsobem byla válcována tou společností a menšina se potom mohla věnovat tomu, tak si bohužel tak. A jediný způsob, jak vlastně to změnit, který já cítím právě ze zdola prostřednictvím těch kolaborativních projektů, které vznikají nikoli, protože to nikdo zavede, ale protože tam je energie a vlastně je ústa té činnosti, kterou jinak můžeme nazvat i práci, což jsem z toho jednou. Určitě první autor, začnu od konce a potom na něj zaškodní. No, či to tak bylo vždycky prostě není úplně pravda. No. Ty antropologické výzkumy spíš ukazují, že ve většině společností práce byla doplňková činnost, která zabírala co nejméně času a realizace tam byla, protože v té práci, tam byla práce definována jako činnost, která nám zajiští, protože to zajistí obživu. A to, co potřebujeme pro přežití. Obytlí, jídlo, ošacení a potřebení. To je první věc. Většina společnosti, většina, no, jídlo, říkám, nevědnictví, a většina společnosti na této planetě, teď myslím do hlediska historického, prostě nebyla obsesivně orientovaná na práci. Tak aspoň antropologické. Jo, třeba měli úplně jiný typ redistribuce, vůbec ne položení na trhu, ale třeba na nějakém sdílení a tak podobně. S těmi mobilními telefony a dalšími předměty je to velmi zajímavá věc, já to nepopírám, ale myslím, že to je příklad toho, o čem jsem vlastně hovořil, kde původně, že jo, průmyslová revoluce dala zrod světu, který byl takový ten potemnělý, to máš pěkně popisoval, komíny, kouř a tak dále, většinou pracující byli ty dělníci. Potom po druhé světové válce, i díky tomu, že Německo bylo odpadová, to bylo asi centrum průmyslu,
celá Evropa. No, celá Evropa, to bolí nikdo, to nic tam těší. Velká část, někoho napadlo vlastně v té Evropě, že by část té výroby, nejdřív hlavně ne úplně náročné, přesunul do zemí třetího světa. To znamená, to, co to myslet si, že nějaký trh s aplikacemi je vlastně příkladem toho, jak je možné tu práci zachránit, je podle mého osobního názoru vlastně trochu naivní, protože ve skutečnosti, aby my jsme mohli používat ty mobilní telefony, tak někde musí někdo velmi tvrdě pracovat v podmínkách 19. století, konkrétně. Ještě horší. Ještě horší, ten říkal Fomu, o tom asi mi řekne Tomáš. To znamená, že možná popisujete zajímavý fenomén, který ano, těm lidem, kteří mají to štěstí, že se narodí v Evropě, bohaté vrstvě, vystupují školu a tak dále, to se toho mě, tak najdou práci, co já mám práci, která mě vidí na půdní, to je mě radost. Nepopírám, že to je možné, ale není to model, který by byl aplikovatelný pro, co pro všechny, ani ne pro většinu lidí, protože velká část té práce je velmi těžká, otravná, obtížná a tak dále. A ta práce už ani není. Co se týče toho otroctví, vy jste zase popsal fenomén, který vlastně popisuje Adam Smith, ten tvrdí ve svých pojednání původu bohatství, hádům, jak se to přesně jmenuje, že otroctví je vlastně nedílná věc. Velmi se to dokládá, je to krásně zdokumentováno, argumentačně, až na to, že to neodpovídá evidenci, neodpovídá to prostě skutečnosti. Otroctví bylo použito pro kolonizaci těch spor, těch velkých prostorů, vlastně prázdných, protože z různých důvodů v relativně krátkém čase, hlavně latinské, jižní a střední, ale často v Severní Americe vlastně zmizelo obyvatelstvo, ale tam obrovské množství volné půdy. A nejeden podnikatel, který přicházel s pocitem, že získá pracující tím, že jim nabídne práci jako zaměstnancům, spáchal tam výdělkem, protože prostě v momentě, kdy třeba Austrálii nebo Jižní Americe se otevřel nějakou zemědělskou firmu, kde je tam vlastně zaměstnance, no tak do několika týdnů až měsíců odešli, protože zjistili, že 20 km od toho je volná. Jedinou možnost, kterou bylo možné vytvořit aplikovat evropský vznikající raný kapitalismus v kombinaci s feudálníma vztahama, bylo prostě otroctví. Jinak to nešlo, prostě ty lidé se odcházeli pracovat na vlastní půdu, že ty volné půdy budou příliš. Tady na tomhle je vlastně strašně mrazivé, je opravdu mrazivé to myslet. Proč teda jsme akceptovali otroctví? Protože pro ně důležitější než ta důstojnost je ve skutečnosti ten trh, ta představa, že každý je svůj svého štěstí a že ta zisk pak, že je potřeba akumulovat, vyrábět víc, pokud možno zabrat všechny půdu, pokud možno jít celou zúrovnit a pokud možno mít dvě úrody za rok, nejenom jednu, hromadě. Takže to je jako poznámku, stává jako velmi trud, právě kdyby to tak bylo, tak prostě by nakonec to prostě mohlo tady... A já vám to nepočušení. Já jsem chtěl říct jedinou věc, že teda vlastně pro mě, a to jsem tím chtěl ukázat, že člověk, který pracuje jako otrok, tak bude mít menší motivaci pracovat dobře a vlastně podávat ty výkony a dokonce, já vím, že v tom je určitá míra cynismu, já to taky jako tak říkám, tak bude samozřejmě pochopitelně daleko lepší pracovník za nějaký více, jako musím samozřejmě pochopitelně, který případně hodně minimální, ale vlastně jo, ta změna paradigmatu vlastně vyšlení toho otroka do toho člověka, který internalizuje hodnoty práce, věřím a tudíž pracuje vlastně rád, je ten posun, který dobře ilustruje, protože vlastně to prostě není ekonomicky dostatečně vlastně porovnatelný s takovouhle situací. Já jsem se vám snažil odpovědět na to, že to bylo jinak, asi to není pravda, protože ve skutečnosti to otroctví přestalo, bylo zrušeno ve chvíli, kdy zmizela ta volná půda. Ne proto, že by se ekonomicky přestalo rentovat samou sobě, ale prostě zmizela ta volná půda a v ten moment se stalo méně ekonomicky výhodné. A nebo jsme našli jiný nástroj. Nebo zašli jiný, ono mimochodem, jako... Ale to otroctví vlastně jako dneska je, jako když se bavíme o té práci, tak právě věci velkých téma, že je rozhodnost práci, jo, když jsem bor, když to na práci nebo
nějaká jako slušná práce, jako nějaký definice OSN 1, Světová organizace práce a tak dále. Ale vlastně, jak když se podíváme na Alberta Schweitzera a jeho pobyt v tom, jak se to jmenuje dneska ta země, teď já se vzpomenu, tak on tam ukazuje, kde tam byli Francouzi, byla francouzská kolonie, taky mu potom během války měl problém, to mi to nepustili, že do Lambaréna, Gabon, dneska to Gabon, tak tam to Francouzi vyřešili jinak, jo, to otroctví. Prostě, jak nemohli mít otroctví, tak udělali daň z hlavy. Jo, zavedli daň z hlavy, kterou všichni museli platit. A samozřejmě, protože tam bylo semi zemědělství, a když jsem chtěl pracovat, ten člověk se říká, když tam přijde poprvé, tak mi říkám, jsou jiní, nechtějí pracovat, jo. Proč by taky chtěli, jo. Jak byl tím Albert Schweitzer, protestantský teolog, jo, doktor medicíny, jo, na několik škol měl, že učení na krevě muzických umění, jo, ale to lidi nezajímalo, oni se za dvě hodiny, byli schopni, mohlo za dvě hodiny práce se byli schopni zajistit život pro sebe, pro celou rodinu. Zatímco na těch plantážích museli makat a umírali tam, že? Umírali tam, protože dostávali potraviny, které jako pro mě nebyly přijatelné a tak. Jo. Takže jako se změnily formy otroctví a dneska měníme formy otroctví tak jako Bangladeš, Pakistán, ale i v našich montovnách. A právě, abych odpověděl teda na tu vaši otázku, já samozřejmě používám práce, mohu užívat zaměstnání, ale používám práce právě jako v tom provokativním slova smyslu, abychom se zamysleli nad tím, co je skutečně nutné, abychom v tom našem životě dělali. Co je ta práce, kterou vlastně děláme trošku otrocky, abychom naplnili ten systém. Bychom zaplatili všechny poplatky, které máme, jo, platili služby, které bychom měli dostávat zdarma, protože platíme všechno v jiných daních, jo, jako jsme několikrát zdanění v několika věcech nepřímo, jo, a musíme platit za nějaké věci, které prostě udržují náš status, protože nějak prostě nebudeme akceptovatelní, nemůžeme tady prostě jako ženě, Hadrych a Vědny pošli celý den do práce, které nám jako zaměstnavatel v některých zaměstnáních jako nepovolil, přestože nám to nedá peníze na oblečení a tak dále, a tak dále. A pak máme, a to je právě v té latině měli ten ocius negociosus, což byla ta práce, kterou vykonáváme v tom volném čase, to naše, jako to, co vykonáváme pro radost. To je to umění, ale může to být úplně stejně jako nějaká práce pro naše sousedy, třeba jako pečení housky. Jestliže pečení housky pro mě přestane být jenom tou otrockou námezdní prací, ale je to prostě pro mě ta radost života, který mi naplňuje, tak to má úplně stejnou hodnotu, jako prostě být politikem nebo být významným vědcem. Pro ten vědec je prostě bez housky neobejít. Pokud není diogenes a nevidí nikde v suku, což je jako možnost. Jo. Jak říká, že jsou ten jak je to v té legendě, když jsou ten Platón ptá, proč tady teda takhle jako meješ tu zeleninu, kdybys prostě tady spolupracoval s králem, tak jako tohoto je postaráno, musíš nic dělat. On říká, no vidíš, kdyby ty měl zeleninu, tak musíš poslouchat krále. Že? Jo, a to je jako to, co si můžeme vybrat. Jo, v tom je jako ten rozdíl mezi tou prací. Vy jste tady mluvil o tom technologickém optimismu. Jako to, co vy vyptáváte o těch aplikacích, je úplně stejná story, kterou posloucháme 3000 let. Jo, jako úplně stejná story, úplně stejně byli Pythagorici nadšení prostě z těch zákonitostí, které nacházeli v číslech. Arabové, když přicházeli s algebrou, aritmatikou, že průmyslová revoluce, když čtete ty knížky. A ještě tam teda byl ten zajímavý rozměr, že vlastně pro spoustu těch lidí, třeba jako pro Newtona, ta věda samotná, ty technologické výstupy, které z toho byly, nebyly tak důležité, protože on zatím hledal jako duchovní naplnění. Jo, nikoli. Pro něj ta věda byla jakoby jenom ten přívažek toho poznání.
no, který je za to vědu. Takže tohleto je jakoby běžná věc, jo, když si vzpomeneme na Silicon Valley, jo, ještě dnes, jo, na ten pás prostě v té Kalifornii, těch výzkumných středisek, který běží úplně v tom samém systému, který vypisujete ve startupech, jo, v těch hubech a různých takovýchhle. To není jako nic extra novýho. Jo. Jako ty skupiny, které se scházely a vymýšlely, jo, i filozofy, vědecké, jo, a tak dále, ale v kybernetice, jo, jo, a tak dále. Když se podíváme do literatury, takovýchto kroužků a skupin najdeme stovky. Zeptejte se jejich dětí, jak se jim ty ovcové věnovaly. A zeptejte se lidí z hubu, o kolik víc se věnují svým dětem, než lidi, kteří pracují jako pro Google. Jako tam není ten velký rozdíl, co já znám teda ty lidi, kteří huby zakládali, já s nima spolupracuju, myslím si, že to fakt jako nějaký proces, ale není to úplně to řešení. A pak jako procesy ze zdola, o tom taky se vedou velké diskuze, jako co je skutečně ze zdola, je to skutečně tak, že jako svolání generální stavba Francouzská revoluce byla ze zdola, nebo to bylo připravené prostě už nějakýma lidma, kteří prostě měli čas o tom přemýšlet, připravovali nějaké filozofické koncepty, myšlenky, ale i řídící, na který se potom dalo navázat úspěšněji či neúspěšněji v Lerce Sakramensky své uličky. Když se vedeme, zase dneska v autě jsme se bavili o Martinu Lutheru Kingovi, to prostě nebyl žádný. Jako říkat tomu z dola je trochu problém, protože prostě rodina Martina Luthera Kinga patřila opravdu v té vyšší střední vrstvě. Jo. A ty lidé, kteří se podíleli na tom autobusovém bojkotu v Montgomery, tak to prostě byla vyšší střední vrstva i píče vyšší. Myslel jsem, ano, pak je tam ten model jako mimo politiku. Ano, samozřejmě. Ale pak je to mimo oficiální řízení centra, že? No, tak by bylo lepší to rozdělovat filozof, nebo bylo by lepší rozdělovat na ten primární, sekundární a terciální sektor, kdy teda jako ten privát, veřejný sektor a občanský sektor, kdy samozřejmě ten občanský sektor je tím vybavitelem, není to privát. To rozhodně ne. To vidíme, že prostě tam, přestože jako, ten současný politický trend, jako výkladový trend vnitřní ekonomie, tvrdí, že tím vybatelem je privát, ale většinou tím vybatelem je ten občanský sektor, který do toho vnáší nový pohled. Já jsem hodně ještě k tomu věci právě mluvil o těch aplikacích, to bylo i před volbama, například moc se toho používali Piráti. Já prostě se domnívám, že to je něco, co jsme hodněkrát slyšeli, a já budu vzpomínat jiný příklad. V 70. letech vydává Daniel Bell knihu Postindustriální společnost, ve které optimisticky předvídá, že budoucnost společnosti je postindustriální. Úplně sice neřešil otázku, kde teda se budou vyrábět ta hmota, ale to je vedlejší, že by se budoucnost je v sektoru služeb, když to jednoduše. Ale to se prostě nestalo, co se to dělá. A ty jeho představy se nenaplňují, prostě proto, že to funguje jiná logika, která nás odvádí od, nebo nedovoluje přenést ty pozitivní hodnoty. Takže příjmy šéfů společnosti a majitelů firm vzrostly mezi lety 78 až 2011 o 720%. Zatímco příjmy zaměstnanců 507. Jo, ten rozdíl, tam skončí. Jo, a co se děje s těmi penězi? Kasino kapitalismus. Žádná investice do vývoje, jo, protože vývoj platí státy. Z naprosté většiny to, co je, to na čem bylo postavený Jobsův i Gatesův. Business byly státní investice. Jo, ne prostě, že oni by zaplatili nějaký výzkum. Oni to dali dohromady a ať už dále lidi před nimi, oni s tím udají dobrý biznis. Ten jejich přínos spočívá v marketingu, jo, protože Petr Fly dělal jako vysokofrekvenční obchody na počítači prostě 30 let před Jobsem, jo, a využíval počítače jako líp než jako Jobs kdy dokázal počítač využít. Jo. Takže to je, na tom jako nebylo nic novýho. Akorát to bylo prostě dobře zmarketingované, ale zase na druhé straně je ten problém, že dneska máme počítače všude. Zahlcují nám prostě pracovní prostory a lidi si nemějí pracovat.
protože my jsme se prostě ještě k tomu petrofilovskému racionálnímu využití, které problematicky pomyšlo spolupkovat jedné obchody, nedopracovali. Jo. Takže dneska máme na ministerstvu počítače, když tam měli před 50 lety maximálně potrubní poštu, ale jako výkonnost toho ministerstva je 7krát nižší, než byla před 100 lety. Jo. Prostě protože potom všichni si mě učí do člověk vyšli, jak zlepšit čupání do kávesnice, místo toho, aby řešili problémy, který se to týká. A přitom nejsou schopní, což by ta kybernetika, budou teda počítači, kybernetice reálně, o tý vědě, by jim byla schopná jako ty zpětný vazby a tu kontrolu řízení zajistit. Takže jako ty peníze právě, jako ty obrovské objemy, které se v tom točí, končí prostě mimo ten systém a tam právě jako mizí ten potenciál, který bychom mohli využít. Takže bychom to mohli vyto. A já ještě jako řeknu jednou k tomu výhodnosti otroctví. Já si myslím, že otroctví je a je výhodné a bude výhodné, ale a je velmi nevýhodné. Ale vždycky, jako to je ta základní otázka staré logiky k výkonu, komu to slouží. Jako otroctví je nevýhodné pro nás, a to mají ekonomové pravdu, protože prostě, když si to vemu ekonomicky, ten otrok nespotřebuje dostatek mý produkce, jo, protože ho prostě držení utne. Jo, takže pro nás, pro všechny otroctví je nevýhodné a je pro nás nevýhodné to, co se děje v Bangladeši, když to vidíme globálně. A je to velmi výhodné třeba právě pro lidi, jako je Steve Jobs, nebo jako je jako jsou majitelé Nike, jako jsou majitelé prostě Adidas a těchto těch firm, které tam vyrábí obrovské zisky, tam generují, ale jako ty potom se nepřesouvají k těm lidem. Nevýhodné je to pro nás, protože to právě umožňujeme a oni podřezávají tu ekonomiku. A vlastně tím zabraním k tomu, aby fungovalo to, co už může fungovat dávno, že všichni na této planetě budou pracovat 2 hodiny denně, 4 dny v týdnu, to budeme se mít jako prasata. Takovýhle situaci jsme dnes.